váhu a pak, když to jsou nějaké, řekněme, 2,5-3 kg rozdílu, tak jsou schopni jít i třeba vyšší váhu. Pojďme na první kolo. Takže čekají nás tři minutovky. Takže Daniel Brunclík v černých trenírkách a proti němu tedy chorvatský soupeř. Brunclík z obráceného gardu, což by mohla být výhoda především při round kicku, kterým také začal. Pěkná levá noha, která už tam mířila na Chorvata už po několikáté v různých výškách. Je vidět, že Chorvat docela slušně boxuje. Já jsem teď řekl o timeout, aby mu spravili ten chránič vlastně nártu, který se mu posunul, a obávám se, že pak, když bude kopat, tak se mu bude posouvat i dál, ve finále to bude muset zahodit, jestli mu to bude vadit. Jak je potřeba říct, že K1 pravidla vako, to znamená jedno koleno v klinči. A bodují se především čisté údery. Není to tolik o té aktivitě, je to zkrátka trošku jiný pohled. Určitě vzpomínáš loni na zápas, který tady hodně diváků překvapil se svým výsledkem. Na zápas Petra Kareše s jeho italským soupeřem. Takže připomínáme divákům, že zkrátka bojují se čisté, přesné údery a to každý rozhodčí vidí vždycky trošku jinak. Přesně tak, a hlavně někteří diváci třeba úplně nesledují, jestli ta rána čistě dopadla nebo ne, a pak vlastně můžou mít dojem, že ten výsledek by měl být třeba opačný, protože samozřejmě ta aktivita je více vidět, než počítat přesné trefené údery. Je poslední minutka prvního kola. Brunclík spíše kope, Chorvat by raději boxoval. Přesně tak, snaží se vykrýt ty kopy Dana a okamžitě jít do kombinací. Ty ruce má hodně silné, tam je vidět, že to je jeho silná stránka. Hodně dlouhé první kolo. Časomíra nám oficiální samozřejmě odklepala až teď, naše skončila už dávno. Ale byl tam jeden ten timeout, takže to sedí. Daniel Brunclík už vlastně dvakrát v Lucerně vystupoval v roce 2013, porazil Marka Cupku a o rok později také tady měl vítězné vystoupení. Uvidíme, jak dnes. Bude to chtít asi trochu utočit. Určitě musí přidat, viděli jsme to i v těchto těch spolených záběrech z prvního kola, že Dan vlastně nic netrefil. Nevadí to, protože když nakopete spoustu kopů přes ruce, tak ty ruce se unaví, pak ten box jde dolů, ono vám to steče pěkně z toho předloktí prostě do těch tlapiček a zkrátka potom je jednak těžko držíte nahoře, údery jsou pomalejší, to všechno se může počítat pro Bruna, ale pak když jsme bodování vako, tak to první kolo těžko může jít za ním. Naštěstí pro něj podle mě Chorvat netrefoval stejně tak jako Dan, takže bych tam viděl remízu v prvním kole. Dáme skorkartě. No a teď Dan jakoby se snažil vyrovnat se boxerským stylem soupeři. Dvojice, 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 dv
opravdu Dan mnohem více boxuje v tomto kole, než v tom prvním. Přece jen byla vidět především ta jeho levá noha, jako právě teď. Ale tou taktikou úspěšný Dan v prvním kole příliš nebyl, protože Chorvat ty jeho kopy vykrýval a pak šel do těch kontrů. Tady asi je větší šance se prosadit těmi údery. Měl tam hezké naražené koleno, která teda se tak úplně nesmí, ale OK, proč ne? Je to na hranici těch vaku pravidel, narazit si hlavu proti koleni. Nicméně jedno koleno klíčí může, teď znovu pěkně vypíchnul. Ta noha z toho obráceného gardu by zkrátka měla být jeho velkou předností i v tomhle druhém i ve třetím kole. A věříme, že začne sbírat kyslík Chorvatovi, protože ten zatím zvládá pořád tlačit, ale většinou chodí dopředu docela bez úderu. Je teď vystihl Dan ten přísun, začátek kombinace Petra Jamana. Rozhodně to má více pod kontrolou v tomto kole než v úvodní části zápasu. Souhlasím s tebou, jakmile správně zakontroluje a nenechá jít Chorvata dopředu, tak to kontroluje, teď si je hezky otočil v provaze. Jaman tam měl pocit, že něco dobrého trefil a že byl Brunslík otřesen, ale já ten pocit úplně nezdílel. A pěkně teď prostřelil Dan kryt soupeře. Také v obraně je český borec poměrně pevný. Myslím si, že tam je určitě prospěla ta větší aktivita rukou a znovu. Krásný pravý hák, po kterém jde Petar Jaman na zem v samém závěru druhého kola. No je konec. Tak klobouk dolů, to jsem tady nečekal, Daniel Brunslík vyhrává KO. My se na to určitě podíváme ještě jednou, ale téměř v poslední vteřině trefil pravý hák pravou na... Ani ne tak bradu jako spánek, ale musela to být rána, protože... Podle třetí tolik.